Takže ahoj, já vás všichni pozdravím u mého dalšího videa a dneska to bude video o angličtině a budeme si povídat o tom, jak já jsem se naučila anglicky, co mi pomohlo k tomu učit se anglicky a taky bych vám třeba chtěla sdělit nějakých pár mojich tipů. Takže já myslím, že se můžeme pustit rovnou do toho. Hodně z vás mi psalo, hlavně po videu, které jsem zveřejnila se svým přítelem, kde jsem teda mluvila anglicky, tak mi psalo, že mám jako super angličtinu, že kde jsem se jako naučila takhle anglicky. Takže za prvé bych vám chtěla moc poděkovat za to. Protože já třeba osobně si nemyslím, že bych měla nějakou jako úplně perfektní angličtinu. Rozhodně se jako čím dál více zlepšuju, což mě hrozně těší, ale domluvím se rozhodně, když potřebuju, dokážu se pobavit s přítelem, dokážu prostě vést monolog v angličtině, ale pořád prostě tam sama vím, že tam mám nějaké chybičky a věci, které by se daly jako pořád jako zlepšovat. Nicméně mám tady sepsaných pár bodů, o kterých bych chtěla mluvit. Co se týče angličtiny, stáhnu to tak trošku na sebe a budu mluvit jakoby o sobě ten svůj příběh a v průběhu vám budu říkat nějaké tipy, které mi třeba pomáhaly se jakoby naučit ten jazyk. Za prvé, co si myslím, že je hrozně důležité, tak je škola. Já jsem měla hodně velké štěstí a to je, že jsem měla výborného učitele na angličtinu. Byl to pan učitel Mazge, kterého si pamatuju doteď a on bydlí ve stejné vesnici, takže ho často potkávám. Byl opravdu skvělý, i když v té době prostě jsme měli terno, učili jsme se prostě slovíčka denně jsme měli přezkušování ze slovíček, psali jsme obden prostě testy z angličtiny a v té době mi to přišlo jako prostě hrozný, jakože pane bože, co po nás pořád chce. Ale teď jsem na to nesmírně jako ráda, že jsme to takhle měli postavené, to učení. Protože my jsme se třeba naučili 200 nepravidelných sloves, já nevím, během prostě měsíce. A prostě fakt nám to do té hlavy cpal, což si myslím, že je fajn, protože když jste hodně mladí, tak vám to do té hlavy leze docela samo. Takže to jsem mu fakt jako neskonale vděčná, že se dívá, tak ho moc zdravím, ale pochybuji, že by se na tohle video díval. Takže podle mě je hodně důležité mít ten základ hlavně ze školy. Sama taky vím, že někteří učitelé prostě nejsou nejlepší, třeba vím, že teď bratranec má učitelku, která ještě sama není ani dostudovaná a anglicky se ještě teprve sama učí, což si nemyslím, že je jakoby správný příklad toho, jak by to mělo být, že by měl učit člověk, který se ještě sám učí ten jazyk. Takže opravdu tohle je věc školství, do toho se nějak nedá moc zasáhnout. Ale já jsem měla zrovna to štěstí a to myslím, že mi dala vlastně ta škola mi dala velmi dobrý základ té angličtiny, na kterém se dalo potom dál stavět. A druhá věc, co tady mám zmíněno, je samostudium. Já sama jsem se té angličtině ne, že by vyhýbala, ale stačilo mi to v té škole, protože jsem měla opravdu dobrého učitele. Nicméně pokud vás ten jazyk baví, pokud se v něm chcete zlepšovat, to samostudium je hodně důležité. A nemusí to být prostě jako, že si odevřete nějakou stránku, pane, že to jsem se nikdy ani neudělala, že bych si odevřela nějakou stránku se slovíčkama a učila se slovíčka nebo něco takového. Ale samostudium myslím třeba přečíst si článek v angličtině, nemusíte třeba celou knížku, ale existují vlastně i takové ty australské knížky, nebo že si poslechnete nebo přiložíte si text vaší oblíbené písničky, nebo že si kouknete na video na YouTube, což byla zrovna moje věc, která mi hrozně, hrozně pomohla v angličtině, že jsem začala sledovat věci, které mě baví, nebo začala jsem se učit ten jazyk způsobem, který mě nějak bavil a nenutila jsem se k tomu. To znamená, že jsem začala sledovat anglické youtubery, začala jsem sledovat vlogy denní různých rodin, třeba Sakony Jolie, ty jsou úplně skvělí, mají perfektní nebo pro mě dobrou angličtinu, jsou z Irska, ale bydlí hodně ve Velké Británii. Takže na ty jsem začala koukat a prostě nerozumíte, najednou začínáte rozumět a najednou třeba zjistíte nějaké nové slovíčka, nebo oni tam ukazují, řeknu vám to slovíčko. Takže myslím, že jakoby takovým nenásilným způsobem se ten jazyk vlastně učíte. Další věc je určitě v samostudiu důležitá, pokud koukáte nějaké filmy nebo seriály, tak si tam zkuste dát třeba, dejte si to třeba v angličtině, v začátku s českýma titulkama, pak tam si tam třeba dávejte už i ty anglické titulky, to znamená, ať to nemáte jako hodně těžké, že se díváte na film v angličtině, tak si dejte anglické titulky a myslím si, že tohle by vám taky hodně, hodně mohlo pomoct. My žijeme v Česku, kde se všechno prostě dabuje, překládá a nějak jsme si na to zvykli. Já když jsem to jako zmínila před přítelem nebo prostě před jeho rodinou, že u nás se prostě všechno dabuje, tak na mě koukali prostě jak puk, jakože prostě proč to překládáme, když to musí být úplně hrozné, když ti herci mají jiný hlas a všechno. Nám to přijde prostě normální, ale zkuste se někdy kouknout na film s titulkama. Další bod, co tady mám ohledně jazyka, je cestování a to je určitě taky super věc nebo způsob, jak se naučit jazyk, protože když třeba někde jedete a jedete ještě nejlíp sami, tak vás to donutí mluvit, protože se musíte zařídit jízdenku, musíte si zařídit ubytování, něco si koupit v obchodě, takže ten jazyk jakoby naplno využíváte. Rozhodně nejlepší způsob je odjet do země, kde ten jazyk jakoby je rodilý, takže v podstatě s ním mluví každý, jak na ulici, tak v obchodech, tak prostě v restauracích, prostě úplně všude.
Ale i když jedete třeba jenom na dovolenou s rodiči, ale jenom si třeba někde objednáte v baru nebo něco takhle, a ten jazyk používáte a zjistíte, že vám ty lidi rozumí, že prostě i když děláte chyby, že se dorozumíte, tak to si myslím, že je věc, co vám třeba jako řekne, aha, tak jako nemluvím tak špatně, nebo prostě si uvědomíte, aha, měl bych se víc učit, protože třeba jim nerozumím to, co říkají. Takže to cestování je podle mě taky hodně důležité. Co tady mám další bod, tak to je váš hlavní, jako váš postoj k tomu jazyku. Pokud chcete se ten jazyk naučit, tak je to nejlepší, co může být. Prostě se koukáte na filmy, učíte se do školy a podobné jako věci. Ale pokud to vy máte nějaký jako odpor k tomu jazyku, nebo máte špatného učitele a neumíte se k tomu jazyku nějak dopracovat, tak to prostě nepůjde. Když tam máte ten blok ve vás, tak ta motivace k tomu se naučit je hrozně, hrozně důležitá. Já třeba jsem tak měla s francouzštinou, já jsem francouzštinu milovala. Ale čím víc jsem se učila a učila a čím víc prostě jsem jí měla, tak jsem začínala nenávidět a nenávidět. Když ten jazyk mi prostě nic neudělal, ale prostě se mi nelíbí, nebo přestal se mi líbit a přijde mi hrozně složitý, nelogický a takhle. Takže jsem si postavila v sobě nějakou vlastní hranici a ten jazyk už mě prostě takhle nebaví. Pokud máte nějakou hranici třeba s angličtinou, tak se snažit nějak prostě ten blok nějak zničit ve vás a snažit se ten jazyk nějak oblíbit. To znamená, že třeba přijdete na střední školu, vymění se vám učitel a hned se vám ten jazyk začne líbit, to se taky může stát. Doufám, že ti, co máte teď zrovna, nechci říct špatného, ale ne zrovna super učitel na angličtinu, že se vám to v budoucnu změní. Věc, co hodně slýchávám, je to, že lidi se bojí mluvit. My jsme hodně ve škole třeba komunikovali v těch hodinách angličtiny, ale zase slyšela jsem z mnoha stran, že mi říkali prostě, my jsme vůbec nemluvili anglicky v hodinách, prostě neposlouchali a mluvení prostě bylo minimální. Já na jednu stranu chápu, že učitel má 30 dětí, tak se nemůže bavit anglicky se všema a samostatně, ale to mluvení si myslím, že je hodně lidí má blok v tom mluvení a bojí se mluvit. I když umí anglicky, tak se prostě bojí mluvit. Já jsem to třeba viděla u svých vlastních rodičů, kteří mají za sebou asi rok angličtiny, takže mají opravdu jenom ty základy. A když se vlastně bavili s přítelem, tak poprvé prostě byli hrozně jako jenom poslouchali a báli se mluvit. Potom, když zjistili, že i když prostě mluví jenom v přítomném čase, ale řeknou tam třeba yesterday, tak prostě přítel pochopí, že to bylo včera nebo takhle. A čím dál víc prostě zjišťovali, že to mluvení, i když řeknou prostě blbost nebo prostě použijou blbý čas, tak ten člověk jim rozumí. To vám hrozně v tom pomůže, že se nebudete cítit tak blbě, že prostě pochopíte a zjistíte, aha, ten člověk mi rozumí, jako říkám chyby, ale mluvím. A tím mluvením si začnete ty chyby i uvědomovat. A nebo ta druhá osoba vám řekne, hele, víš co, tam prostě se používá jiný čas, hele, tohle se říká trošku jinak a já to tak mám třeba i teď s přítelem. Že i když něco řeknu a třeba si potom uvědomím, a řekla jsem to blbě, anebo on mi řekne, víš, tam je jako jiný čas, tak tím se to prostě naučíte. Tím mluvením se hodně naučíte sami sebe i poslouchat, ty chyby potom slyšíte, anebo vám někdo vás upozorní na to, že prostě se to řekli blbě. No. A jde mě tak nakonec věda teda zhrnout, co v mém případě mi nejvíce pomohlo s angličtinou a jak jsem se jako nejvíce naučila, nejvíc procvičila, nejvíce se rozmluvila, tak to bude v první řadě. Rozhodně cestování, a potom to budou určitě videa na YouTube, protože ty mi pomohly hrozně, hrozně moc. A potom to bude rozhodně Erasmus a ještě určitě teda nesmím zapomenout na přítele, který mě prostě denně nutí mluvit, nebo nutí, já prostě mluvím sama samozřejmě a baví mě to a ten jazyk mi prostě přerostl k srdci. A v podstatě mluvím několik hodin denně anglicky. Takže tohle bylo asi všechno z mého videa. Doufám, že se vám takhle líbilo, že jste se třeba něco dozvěděli a dolů vám nalinkuju nějaké svoje oblíbené vlastně americké a anglické youtubery, abyste mohli koukat třeba a třeba se trošku nějaký naučili ten jazyk, protože myslím, že někteří z nich jsou opravdu fajn a stojí za odebírání. A pokud máte nějaké otázky, tak mi určitě napište dole do komentářů. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.